Příběhy, ale myslíte, téhleté... Nikoho, vole. Nadělo, tam nic není vidět, chápeš to? Udělám ti sestavu, jeho video kursu sestavu, Nadělo tak vál, ne? Nadělo, prosím. Nemůžeš úplně Vole. Počkej, ticho, hej, ticho. Dělej. Dandělo, tak nic. Ježíš, ty jsi já jdu někam dolů, dělej, něco udělej. A uděláš, jo? Dandělo. Danďo, tančí, já jsem jí to vidět jako, abych si to pouštěla každou noc a dívala se, jak tancuješ. Ale to ne box, tady můžeš jít tak Jacksona, jo, dělej takový to. Danďo, nikdo se na tebe nedívá. Vidíš, ty vždycky říkáš, že myslíš, že se na tebe někdo dívá, nikdo se na tebe nedívá. No teďka tady pořád valí si hlavou, jak nějaký hlas. To nedělá Jackson. To nevadí, prostě se začni valit. A to bude moje sestra, takže nemůžeš dělat to, co já. Jo, a máš zkoušku si dělat to, co já. Máš jim dělat. No, mě to nejde, ne, já to nemůžu. Danďo, zkouško. Jo, už tak běží, a jak se chce zůstat. Vidíš, Edito. Danďo. Danďo, nehraj si tady na lidi a něco ukáž, já se budu jenom inspirovat. Ale Marčičko, já nic neumím, budu si pokusit. Hej, Daniel, jako ty se... A já vole, A tu lavu tam dám, to se náčí. no, já se naučím. No, jo. Já bych šla